Jsme na výstavě hub, ale stojíme na náměstí v Polici nad Mitují před lékárnou s panem doktorem Pavlem Jiřím a já jsem dost dobře nepochopil, jak se to stalo, že tady máte výstavu hub. Stalo se to úplně jednoduše. Měli jsme tady původně výstavu bylin, potom byliny začaly třeba chybět, nebo jsme to chtěli zpestřit, tak jsme přikládali houby. No a v současné době je ta výstava v tomhletom stádiu. Jsme v době, kdy houby rostou na plný pecky. Vy ráno vyběhnete do lesa s košíkem i s manželkou a než otevřete lékárnu, tak tady plníte regály houbami? Stíháme to tak, že po zavření lékárny v odpoledních hodinách vyrazíme do lesa. Houby nám přinesou i naši blízcí houbaři tady z Police i z okolí, lidi, kteří chtějí určit svoje nálezy, tak to přinesou a už nám to tady třeba nechají. Pane doktore, řekněte mi, je tady o to zájem? Všímají si toho občané? Stojí tady před tím taky někdy? Určitě. Určitě ten zájem si myslím, že je značný, někdy až enormní, že kolikrát nestačíme zodpovídat všechny dotazy, co lidi zajímají. Zajímají se především o podobnost hub, čím se rozlišuje třeba třepenitka svazčitá, maková od opeňky měnlivý. Zajímá je neobvyklý nálezy hub, když v životě najde poprvé druh houby, a tak přijde prokonzultovat. Řada lidí si to tady fotografuje, zaznamenali jsme i zájem zahraničních návštěvníků. Police nad Mitují, Holanďani si to tady fotografujou, hodí si to na video, takže jako skutečně to budí zájem. Když se chystáte zavřít lékárnu, tak to musíte ty huby všechny sebrat a uklidit to? Máte tolik volných chladniček? Nemusíme to uklízet. Lidi si to považují tak, že odtud zmizí málo co, málo kdy. Opravdu vám nikdo neukradne nějakého krásného ryba? Stalo se to jedině, ale není to důvod pro to, aby jsme výstavku likvidovali.